Na lodi jsem ještě nevařil a už vůbec takovou velikou loď jsem ještě nešoféroval. No ale první recept, když už jsme u vody, musí samozřejmě být ryba. Děláme si lehkou takovou grilovanou rybu s cukrkovým salátem. Sice jsme na Dunaji, ale ryba bude z moře. A je to mořský vlk, velmi dobrá ryba, podobná pstruhovi, ale s takovou pevnější texturou masa. Zaříznete za hlavou, hlavu dám pryč. Podél hřbetní ploutve takhle naříznu, potom tahem nože oddělíme filet. Máme jeden. Zase naříznu, tak aby zůstalo co nejméně masa na kosti. Ty kosti na břiše nechávám, protože jsou dlouhý, takže není problém si jídle dát pryč. Filety přiložím pěkně na sebe, vezmu druhou rybku a vlastně úplně stejně ty kostíme. Vezmu sůl, koreně, česnek nakrájíme na tenký plátky, takhle dáme na rybu. Začíná jeden filet, protože ty filety na sebe potom přiklopíme. Ten česnek nakrájíte na co nejtenčí plátky nebo rozetřete. No a tady mám bylinky, tak použiju tymián, kousek rozmarínu a úplně nakonec dám trochu rasci a filety přiklopím takhle na sebe. Ještě posolíme kůži a ještě dám rasců pěkně na kůži. No a tady jsem si připravil papír na pečení. Papír na pečení má takovou báječnou vlastnost, že když vlastně pečeme tu rybu v tom papíru na pečení, tak on propouští krásně teplo, čiže se nám to bude opejkat, ale nebude mít vůbec žádný problém si otáčení ryby, že já se dám rozpálit pánvicu, vezmu kapku olivového oleje a takhle jednoduše vezmu tu rybu v tom papíru na pečení, šoupnu ji na tu pánvičku a vlastně, když ta ryba se opeče, tak zase potom jenom chytnu ten papír a rybu celou otočím. No, mezi tím, co se nám bude ryba opejkat, tak si připravíme takový jednoduchý cuketový salátek. První část cukety takhle dám na stranu a potom takhle jednoduše škrabkou na brambory si udělám takovýhle plátečky. Aby to bylo barevnější, použiju i žlutou cuketu. No a s tou škrabkou já si vystačím v pohodě i na papriku, takže tam budu mít takovýhle krásný tenoulinkatý plátky papriky. Cuketu trošku nasolím a nechám tu sůl pěkně, ať se vsákne do té cukety a mezi tím si připravíme dressing. Tam tady houká z lodí, asi už má hlad ten kapitán. Nakrájím si česnek, zase na co nejtenčí plátečky, špetka soli a ještě ho pěkně takhle rozetřu. Ale ať tam zůstanou kousky, ať to není úplně na kaši. Vezeme si chili, stáhnu takovou tu blanku, aby mi to opravdu moc nepálilo. Nechci, aby ten salát byl moc štiplavej. A chili nakrájíme, stačí nám půlka. Mám tady mladou cibulku, tu světlou část, tu silnější, dám do dressingu a zelenou nakrájím na větší kousky a přidám do salátu. Tak, aby jsme tam ještě měli nějakou barvu a chuť, tak nakrájíme řetkvičku a se šupsní pěkně do toho salátu. Pojďte se, jak už to je nádherně barevný. Ryba z té jedné strany už bude krásně opečená, že já vezmu ten papír, takhle ho otočím a když se podíváme pod to, vidíte, jak ten papír krásně propouští teplo, mám rybu opečenou. Jenom fouká vítr, takhle něčím jenom přiklopím a doděláme ten dressing. Mám tady trochu palmového cukru, tak dám takový asi dvě lžičky, každý si dá podle chuti, limetku. No a pěkně si to promícháme, tak aby se ten cukr pořádně rozpustil. Ještě tam dám trošku toho česneku. Když dáte k česneku limetku, tak úplně srazí tu výraznou chuť toho česneku, takže si to ochutnejte, popřípadě ještě přidejte. Zkontrolujeme si tu rybku, že je báječně upečená. Sůl se pěkně rozpustila, cukerka pustila šťávu. Kdybyste chtěli ten salát mít teplej, tak předtím cuketku akorát ogrilujte na rozpálený pánvi, úplně na sucho. No a nakonec přidáme výhonky z bylinek, nebo můžeme použít hlávkový salát a nějakou čerstvou bylinku. A zase důkladně promícháme tak, aby se nám dostal ten dressing úplně všude. Na talíř si dáte salát, ať už teplej nebo studený, ale já si myslím, že k té rybě, že ten salát studený, jak to vůbec nevadí. Máme krásný svěží jídlo. No a s rybou se nemusím nějak trápit. Takhle ji vezmu i s tím papírem, takhle ji tam šoupnu a mám hotovo. Nakonec zakápneme olivovým olejem a ještě můžeme kápnout trochu citrónu na tu rybu. Jste tady? No, tak jak se darí? Výborně, výborně. Jíte ryby? Lúbim. Na Dunaji, keď jazdím, tak musím aj ryby lúbiť. Má teda štiplavý? Mám. Mám to akože úplne moc neštípe, ale takový osvěžující. Krásne to vyzerá. Tak skúste. No, jednoduchý, rýchly. Dobrú chuť. Ešte môže byť? Výborné. No, my tady lehce občerstvíme a za chvíli dorazíme do Patinec a tam nás čeká něco dalšího.